V místě bytových domů, kde se teď nacházíme, stávala původně cihelna. A její prostory byly zakoupeny v 70. letech 19. století pro výstavbu sladovny. V roce 1877 sladovnu koupila Marie Reiserová, sladovnu rozšířila a slad byl odtud vyvážen do všech zemí rakouské monarchie. Sladovna sloužila až do roku 1993, kdy byla pro nerentabilitu zrušena a později všechny budovy zbourány.